Ahoj lidi, já jsem Nala a dnes si povíme můj smutný příběh, který se stal. Všechno to začalo, když mezi lvy z říše vyhnanců a mou rodinou i smečky zavládl mír a moje dcera Kiara se vdala za lva jménem Kovu. A pak jsem si všimla podivných světelných zářivých létajících objektů a jeden se objevil nad námi a začali do nás točit, střílet po nás paprsky. Zjistila jsem, že jsou to mimozemšťané a všechna zvířata utíkala, jak jen mohla, bohužel většina jich zemřelo a zabili mi moji rodinu i celou smečku. Jen já jsem přežila a v celé Africe začala apokalypsa. Nikdo neví, odkud pocházejí a jsou nezastavitelní a nemáme proti nim šanci dodnes. Věřím, že se objeví někdo a z daleké budoucnosti či planety a zastaví je a zachrání celou naší planetu a svět bude jako dřív.